Hagrid už je zase tu, takže vás opět vítám lidi u takového menšího jakoby, já nevím to nazvat, takového menšího vlogu. Toto vlog ani není, toto je spíš takový taková menší ukázka mého originálního serveru. Jak můžete vidět, tady se jmenuji Rainbow a mám tady takový mod, si znáte My Little Pony, to možná doufám, že to aspoň někdo z vás bude znát, tak tohle to je ten, jakoby ten do Minecraftu to mám a jmenuje se to Minel, jako kopat, my Little Pony mod a tento mod jakoby takhle zás prostě udělá, nevím, poníka. Se kouknete, tak třeba jsem Rainbow, a třeba když lítám, tak prostě se dá na placáka, mává křídlama. No, kdyby to by bylo něco ohledně modu, a takže jdeme si projít náš server. Takže tu máme koš primitivní. Primitivní. Tu máme budovu na pravidla. Tu máme metro. Tady má můj bratranec budovu. Tu máme obchod. Takhle, když kliknete, co to je pravým, tak si to koupíte. Když se kliknete levým, tak se to tam prodá. Takže, nevím, co pak ještě ukážeme. Ano, metro, musím se pochlubit metrem. Celý jsem to sám vymýšlel. Takže takhle si vykopeme se, bychom mohli. Takže tady máte mýho bratrance a tady máte jednoho kámoše ze školy. Vy zmáčnete třeba k tomu kámošovi. Tady prostě přes RS se to přepne rychle. A tady se na vypkovém systému se ta vypka přehodí, takže jedete takhle a hups. A pak jedete nějakou tu dobu dál. Další možnost je bratrancovi tady trošku kratší, to je, že se to zase zapne tady a vypka se přehodí tam a jedete tam. Takže. Ano, takže tak to funguje můj celý systém. Ano, pojedeme třeba k kámošovi, takže vy smáčnete kam chcete a že chcete jet a on vás samé přesměruje. A ukážeme si zatím příkazy, které tu máme. Takže znamená, jsme zahrašené klávesu. Plugins. A tady vidíte, že tady máme nějaké pluginy. Mám tu Justvarp, Economy, Outme to nefunguje, Chestbank, Locket, Autosave Word, eCraftic, to nepřečtu, My Home, Residence, Dinmap, Dinmap Mobs, blablabla, prostě úplný kraviny tam mám. Tato trasa je nejdelší, protože to má nějakých 400 bloků, takže bude si vysvětlat, co je. Just Warp to jsou, že třeba máte Warpy, Economy to je plugin pro chest, pro tady ten chest shop, Outme to má být na přihlašování, chest bank to je, že si můžete přihlašovat truhly, Locket je na zamykání truhel a odemyka, a teda dveří. A kdo save to vidíte, prostě dělá automatický savey, tohle to je tady na to, jak máte Rainbow, tady, kde to je. To tam vždycky napíše jako nějaký uvítání, pak tady má My Home, to jsou domové rezidence, to jsou oblasti, na které nikdo nesmí. Pak tady je Dinmapa, to je mapa po netu, a pak jsou tu tyhle, pak tady je ten moby, čest a rezidence, ano, už jsme tady a můžeme se podívat do jeho baráku. A no, to není moc dobře vymyšlený. Hraje tady zatím docela málo toho dílu, teda jako má, nevím, jak dlouho už tadyhle má takovýhle varáček, a do tuda se mu nebudeme koukat. Tady má Kumbál a tam pak dole má Doli. Teď já zase dlouhatánskou cestu pojedu do tohohle, do domu, protože Vazejček nevím, jestli by se sám dokázal poslat. Dano, tohle jsem to největší stavba, kterou jsem na serveru dělal. Taky mi trvalo nejdýl, protože když se kouknete, máte to, já nevím, nějakých. Zabudeme se, koukám, ono se to furt, co to bude, jakoby, přičítat. Vzdálenost. A říkám, tato cesta to je nejdelší, protože vy tady jedete. Tady podjedete. To je vodu. Tak už teď tak podjíždíme vodu. Ano.
Padali jsme vodu, mám jsme nějakých 200 bloků a už za chvilku budeme na úrovni Bratrancova baráku. Jsme nějakých, už jsme 300 bloků, teď jsme na Bratrancově baráku úrovni. Jo, furt jedeme. Furt jedeme, teď jsem se na to přemístil semka. A nevím, kolik to je. Teď mám point 82 takový construction board, když jsem tady dělal, když jsem tady dělal systém, že vás to automaticky pak takhle pěkně vrátí. No, když se koukneme, tak jsme nějaký 400, k tomu odspalnu, dejme tomu. O tom z toho bloku, tak jsme nějakých 443 bloků na přímou čarou. A k bratrancovi taky můžeme projet, to je nejkratší cesta, a taky to byla první cesta. Ke komu? A že tam chci. Tak a ještě jedna cesta není použitá, tu pak možná, že využiju. Říkám, tohle se byla má nej... tohle se byla má první cesta, tak je to... lopy. Zle, zase jsem se bugl do bloku. Ne, ne, ne. What the fuck? Co se Hergot stalo? Proč se vracím? Aha. Ne, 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 ne. Uf. Tak. Co bych vám tak ještě o tom vypožvanil? Toto asi bude všechno, mějte se hezky a... u příštího dílu už z FTVčka. Čau, čau.